Also dann ist gestartet, ich sollte die Zeit. Das letzte Mal, als ich bei Octagon gekämpft habe, ist fast 5 Jahre her. Also jetzt nach 5 Jahren gibt es sozusagen das Comeback bei unserer größten Organisation Europas. Lukáne, drbej sa tak s tým a už vyššie teda... Čo, to přeháníš to? Tá nie je môj... Sú životy. No, ale čo? Čo, bude zase umierať. Už mám má 7-2. Jakože... Už teďka 3 dny nebudeš nic jíst, no když jsi tohle. Teďka jdu proti Diegovi v Mnichově, jdu pomstit Ruchyho, který ho porazil vlastně na body v undergroundu. Bylo takový sporný vítězství, když ho měl v prvním kole v knockdownu. Tak jsem u něho doma, takže jsem prostě na nepřátelský půdě a to já mám rád. Tam mi to padá, takže... Já mi cukr, kdyma. A nevadí. Energie, to spálíš. Nespál. Dneska mě strašně mrzly nohy, ale strašně, až jsem si zařval. To je dobře. Marci. Já chci být taky šampion a je mi jedno, jak dlouho to bude trvat. Já se k tomu titulu chci prokousat, chci o něj bojovat. Teďka je tam Sunny Kids, šel s Tichotem a chci přestupovat Kejta do 6-6. Počkej, ty vole. Dobře, prosím, v klidu. Takže uvidíme, jak se to vyvine, ale já se teďka soustředím na ten Mnichov, ať tam toho Diega smáznu a potom bych chtěl zautočit na někoho z ty první pětky třeba. Já to říkám takhle, vždycky musíš mít nějaký plán nebo sen a zatím jít. Ještě bych se chtěl zeptat, Dome, jak je na tom Mirka Procházka? Přijde za chviličku, dneska přijde právě jednu. Jo, tak Jura má taky výhodu, že se strašně rychle hojí. Říkám, je to hlavně taky v té hlavě, jak on to má nastavený. Takže ty regenerační procesy u něho valí daleko rychleji, no, než asi u běžnějšího člověka. Ty vole, co dělá? Das letzte Mal, als ich bei Octagon gekämpft habe, ist fast 5 Jahre her. Also jetzt nach 5 Jahren gibt es sozusagen das Comeback bei unserer größten Organisation Europas. Und vor allem seit neuestem haben wir ein neues Member in unserem Wäscheteam. Und meine Schwiegermutter macht jetzt meine Wäsche, weil wir nicht mehr hinterherkommen. Also 3 T-Shirts pro Einheit. 2 durchschwitzen und 1 zum Nachschwitzen. 3 T-Shirts, 2x am Tag, 6 T-Shirts pro Tag. 5x die Woche, 30 T-Shirts plus die Wochenendeinheiten. Da kommt schon einiges Zeitwäsche zusammen, ja. Fokus auf nächste Woche auf Octagon. Wir sind startklar, Niklas ist bereit und wir haben die Feuerwehr. Mein Gegner für den 11.2. ist James Lewis. So ein Veteran erster Stunde, hat schon einige Kämpfe bei Cage Warriors gemacht. Oft in der europäischen Szene schon eine ganze Weile dabei. Und ich denke, er wird ein sehr, sehr guter Fight. Also ob ich irgendetwas analysiere zu dem Gegner, das überlasse ich meistens meinem Coach. Er macht den Controller, ich mache den Spieler. Dann ansonsten, ja, ein bisschen was habe ich mir angeguckt. Ich habe beim letzten Fight auch kommentiert gegen Topus, war ich live vor Ort. Und von daher weiß ich ungefähr, wie er kämpft. Aber ich mache mich da jetzt nicht verrückt oder so. Ich gucke mir da jetzt nicht viel an. Ich ziehe einfach mein Ding durch und dann wird das schon gut gehen. Zu der Fightcard in München kann ich nur sagen, dass sie wieder ganze Arbeit geleistet haben. Ja, also auf jeden Fall großes Lob an André und Pavel. Mein Freund, der Dominik, kämpft auch gegen jemanden, den ich sehr respektiere, gegen den Robert Bukac. Ich denke, das wird auch ein geiler Fight. Aber alles in allem wird das eine sehr, sehr spannende Fightcard für MMA Deutschland. To sú tie Back to the Future, čo ti hovoril? Trhová cena 20 až 35. A to je úplne to ľuďarka a nevid, no? A počkaj, sáme sa ti začnurú a svietia. To máš celé za 35 litrov, no? Píče, môže ten nízky stať 35 tisíc?
kamaráde, to je silná pálka. Ale čo máš robiť? Tak mám sa veľmi dobre. Za sebou jeden vyhratý zápas v MMA-ku, druhý v tom boxe, teraz mi ide karta, takže sa mám veľmi dobre. Prvú som absolvoval, že AGP Prague v Prahe, ako keby to bola moja BJJ súťaž prvá po nejakých 5 rokoch. Tu sa mi podarilo vyhrať. Podľa mňa ten MMA zápas je väčší stres než BJJ súťaž, ale tak dlho som nebol na vyslovene BJJ súťaži, takže nejaký stres som trošku pociťoval, ale zároveň som vedel, že mám dobre natrénované a tešil som sa, chcel som to pretaviť a chvála Bohu sa podarilo, tak tam som vyhral prvé miesto. Tak mám akože z toho dobrý pocit, že by som si na tom nejak zakladal, lebo ako koniec koncov ten pás nevypovedá v globále, o ničom ide, o ten skill, ale mám pocit, že to jiu-jitsu som tiež minulý rok o dosť lepšil, bol som na nejakých jiu-jitsu súťažach, aj som sa tomu dosť venoval a ten fialový pás pre mňa skôr symbolizoval akéby takú odmenu za tú robotu aj za tie jiu-jitsu súťaže, ktoré som absolvoval, takže skôr to má pre mňa takú akéby taká pochvala, alebo ak by som to povedal, že má to takú symbolickú hodnotu pre mňa, takže sa teším z toho veľmi. Jakby ten pás je, akéby, keď v škole dostaneš dobrú známku, vieš, tak sa potešíš, že vlastne si sa to dobre naučil, takže tak by som to asi povedal. Čo sa týka môjho supera, je to kvalitný borec, kúkal som ho, je to tvrdý borec, mal zápasy aj v dosť dobrých, akože v dosť dobrých organizáciách. Tunajšia verejnosť alebo Octagon fans ho až tak nepoznajú. Potom, čo som mal také smolnejšie obdobie, čo sa týka tých výsledkov, tak teraz už mám jeden vyhratý zápas a hneď na to by som chcel naviazať tento druhý. A potom hneď za tým je tá Bratislava, takže očakávam ako keby od toho iba naviazanie ďalšieho víťazstva na to predošle. Chcel by som si spraviť takú víťaznú šnúru. Chcel by som na Fera poukázať, lebo on je veľký fanda mody a vyzná sa do tenisiek, tak ma sem dotiahol. A tady s tímhle soupeřem budu zápasit. Tady s tím, jak ho tady Ruchy mu dává hajky, tak na toho se těším. A je co vracet za parťáka. Rozbitej, čau. A borci pitel. Ja som úplne rozstřílil ze včerejška. Rudy, ruce neboli. Ruky bol so mnou včera na tréningu ve Znojmě a máme v plánu přechod do MMA. Je to tak, kúpi rok nový možnosti a byli sa parťáci postojí a legia sa trochu otrhlo, takže ja musím v patách a chcú prostě byť zase prostě o parťáky v tom MMA, takže jdu do toho, taký hlavný důvod. Je to vývoj, ne? Asi jo, no prostě jde to nahoru, už jsem se zastavil nějak v tom postoji a chci prostě dál. Chci dát, chci být víc vidět, chci to dál střílet a jiná možnost, že v tom MMA to není, no. Já jsem odmala, prvně jsem začal s fotbalem, tam na mě neměli ani kopačky a pak jsem hrál hokej dlouhou řadu let, tam ještě jsem tancoval breakdance a začal jsem tady ty bojové sporty dělat. Já bych chtěl navázat na tu vítěznou vlnu, kterou jsem měl v těch postojářských disciplinách. Mě to prostě padalo, já jsem ty soupeře, když jsem nedělal nějaký blbosti, dodržoval jsem životosprávu, tak prostě jsem měl fakt hodně knockoutů, ale hodně prostě. Jo, a teďka jsem šel do prvního MMA zápasu, těšil jsem se a prohrál jsem na body a mě to tak strašně jako užíralo, že já jsem si řekl, že ten neúspěch nechci a chci ho překousnout. Měl jsem nějaký životní komplikace, s kterými jsem se vypořádal. Od té doby jsem měl 4 ukončení před limitem, 4x jsem vyhrál v MMA, to byl tento rok. A já jsem chtěl dokázat tady to, že já si půjdu pro ten titul, jak to dlouho bude trvat, je mi jedno, ale chci to dokázat.